Vyřešíš to? Ne, za pět. Další. Vyřešíš to? Ne, za pět. A když takhle dá pětku jako 14-15 lidem ve třídě, tak je a do toho ty holky tam jako brečej. Tam bylo vidět, že těma učitelama jsou schvácený všichni. Když se na něco zeptal, tak paní učitelka se vyjevila, jak to, že tomu nerozumí. Místo toho, aby se ta učitelka nebo učitel nějak víc pídil po tom, jak to jako celý bylo a aby tam došlo k nějakým zadosti učinění případně, tak má větší zájem na to, aby si dopil v kabinetě kafe. Ale byly tam učitelky, které měly Martina moc rád? Tam jsem si chodila vždycky vylepšit to mateřský ego, že nedělám všechno úplně špatně. Tady byl hrozně důležitý přístup mých rodičů. Martin Kríp a jeho maminka Jarmila Hlošková. Ahoj. Děkuji, že jste přišli. Já sám jsem začínal na Minecraftu svůj videoherní život, stejně jako ty. A pro mě to byla jakási forma útěku od reality, protože jsem to neměl ve škole se spolužákama lehký. Bylo to podobně i u tebe? Já jsem ty hry měl spíš jako takový způsob uměleckého vyjádření na tom YouTube. Já jsem chtěl hrozně moc se ujmout a prosadit se v tom internetovém světě, takže pro mě to byla trošku jiná koncepce, trošku jinak jsem na to nahlížel, na ty hry a podobně. A tak, každopádně taky samozřejmě jsem ve škole zažíval lecjaké brikule od spolužáků. Na té škole to spíš bylo stran učitelů, ta šikana? Já jsem přesvědčený o tom, že tam to spíš bylo ze strany učitelů, protože přiznejme si, že proti šikaně ze strany učitelů se brání za mě výrazně hůř, protože když jsem třeba přesně zažíval nějaké ponoukání ze strany spolužáků. Jo, já jsem typický příklad za to, že jsem jako malej. Jo, fakt jako nejsem čahoun a tím pádem jsem byl hodně snadným terčem pro výrazně vyšší spolužáky. A jeden takovýhle spolužák, který se do mě za moji výšku hodně často opíral, hodně jako říkal prcku a podobně, tak takhle, já jsem schopný se z toho udělat srandu, mě to jako nevadí, já už jsem dávno over it. Ale v ten moment mě to samozřejmě jako trošku řezalo a i když jsem se z toho uměl udělat srandu, tak po půl roce vás to fakt ten vtip přestane bavit a už to přestává být vtipný. A i přesto, že jsem se mu snažil vysvětlit, že tohle to není úplně cesta, že tohle to není úplně dobrý nápad a že by fakt měl přestat, tak v tom pokračoval. No a on sice byl vyšší než já o hlavu, ale zároveň byl taky o 15 kilo těžší, lehčí. Borec byl o hlavu vyšší, já byl o 15 kilo těžší. A tak nastal zkrátka den, kdy jsem ho prostě jako srazil na zem, zakleknul a dokavať neodvolal to, dokavať mi neslíbil, že už mi nikdy neřekne prsku, tak jsem ho v zásadě měl zakleknutýho a došlo to do takové fáze, že se mu skoro vykloubil rameno, ale k tomu jsme se už nedostali, protože tam už opravdu slíbil, že už mi nikdy prsku neřekne. Jo. A neřekl. Ne, neřekl, ono to potom fungovalo suprově, jenomže problém je, že jako učitel se ti zaklikává přirozeně výrazně hůř než spolužák a to by byl samozřejmě mnohem větší škandál, mnohem větší problém. Samozřejmě, já myslím, že jako do nějaký míry se bránit je určitě důležitý, nějaká sebeobrana, jenom je to prostě tenkej led. No. Je to strašně tenkej led a tady byl hrozně důležitý přístup mých rodičů, který mi jasně dali najevo, že hele, Martine, my jako víme, že nejseš hloupej, my víme, že se fakt nemáš tendence prát a že nemám, co bych si na těch dětech měl jako dokazovat tím, že bych se s nima rval a že bych na ně byl zlej, takže když přineseš poznámku ze školy, že si udělal něco blbě, tak to spolu proberem a budeme vědět, jako a zjistíme ten tvůj pohled na ten příběh. To znamená, že přesně když mi někdo ubližoval, tak mi rodiče řekli, tak mu to normálně vrát. My víme, že nejseš blbej, ale upřímně za mě je lepší, dovedu si představit, že za mě je lepší vědomí toho, že tvoje dítě vyhodili ze školy, protože se bránilo šikaně, což je klidně možný, jako tam samozřejmě můžou probíhat nějaký procesy a nějaký nadržování a podobně, ale upřímně
by bylo je lepší, když mi dítě vyhodí ze školy za to, že se bránilo, než kdyby na té škole zůstávalo, ale dosávalo by čočku. Jo, prostě jo. To jako není žádnýmu rodičovi příjemný. To určitě. My jsme věděli, že Martin šikovnej a hodnej, jako on nikoho, na nikoho neútočil, takže bylo úplně jasný, že když někdo bude dělat něco jemu, takže on za to nemůže. A to měl tu podporu, já si myslím, takže je tam hodně důležitá podpora od rodičů. Jo, když to dítě, jo, a když tomu dítěti věříte, že vám říká pravdu doma, že to jak, tak, jak to bylo a podpoříte ho v tom. Protože ve škole si myslím, že nemají jako učitelé nebo učitelky ani čas, někdy ani zájem, jako by to řešit, že to nestihnou, no, vidí a rozhodnou. Rozhodně by měli. Měli by, tak není úplně záhodno to generalizovat, protože samozřejmě každý učitel to může mít jinak a v poslední době jsem potkal spoustu velmi inspirativních lidí. Včera jsem byl na rozhovoru v Sušici, kde jsem potkal jednu velmi zajímavou učitelku a ten její proces toho vyučování byl velmi progresivní a ten zájem o děti byl neuvěřitelný. Neskutečně inspirativní člověk a na tý bylo vidět, že fakt, že se o ty mladí lidi zajímá, což je strašně důležitý, protože zase to jsme se tady jako rozebírali ještě, než jsme začali nahrávat, ale byla přesně situace, kdy jsem přinesl domů poznámku, že cákám na holky vodu. Což samozřejmě jako byla pravda, ale už tam nebylo napsané, že oni mě předtím jako taky docela solidně zlili a já jsem se tím pádem jako bránil, aby si uvědomili, že jim klidně jako nemám problém poplatit stejnou mincí. A učitelka neřešila nějakou jako spravedlnost nebo nějaký vyrovnání, nebo jak to doopravdy bylo. Ne, prostě učitelka si chtěla v klidu vypít v kabinetu kafe. A myslím si, že tuhle tu problematiku známe všichni, že místo toho, aby se ta učitelka nebo učitel nějak víc pídil po tom, jak to jako celý bylo, aby tam došlo k nějakému zadosti učinění případně, tak má větší zájem na to, aby si dopil v kabinetě kafe. Takže tak, a když jsem přesně doma vysvětlil, že hele, jako, jak to bylo ve skutečnosti, tak máma s tátou byli, že OK, jako to dává absolutní smysl a je dobře, že jsi to udělal. Tak oni tě chtěli zaujmout nějak, si myslím. No jistě. Zaujmout, proto na tebe lili to. No jistě. Já si myslím, že se to tak bohužel většinou, nebo já jsem se aspoň s těma dle učitelama setkal, ale právě neházíme všechny do jednoho pytle. Jakoby určitě spoustu kvalitních a slušných lidí, kteří se pídějí po tom jádru věci. Jaký byl Martin student? Docela dobrý. On neměl špatný známky. Se dostal po 5 letech na gymnázium víceletý. Já jsem se mu snažila pomáhat třeba i se studiem a leckdy teda kladl tuhý odpor, že on měl hrozně rychle a jasno v tom, co v životě bude potřebovat a co ne. To mě docela štvalo, protože člověk nevěděl, kterým směrem se bude posouvat. Že? Já to věděl. On si vybral víceméně zájmovou činnost. Že? Ten Gimpl tak nějak ho připravoval na něco jiného, ale zase potkal lidi, kteří byli fajn v tom oboru ve výtvarce, tam animace a multimédia. Jo, a to bylo už jako to bylo mimoškolská činnost. Mimoškolní činnost, no. A ta šikana od těch učitelů teda probíhala na Gimplu nebo na základce? Kdy jsi to začal točit? A to je zajímavý, že ta probíhala převážně ze stran učitelů na Gimplu, protože v tomhle tom byli moji spolužáci výrazně kolegiálnější. Samozřejmě, když jsem byl na Gimplu, tak tam probíhaly typické situace, že byla volná hodina a rozhodlo se teda, jako spolužáci si řekli, že pustíme si nějaký Martinovo video. A to, že já jsem na to reagoval stylem, že jo, tak let's go, pojďme si ho pustit, já si myslím, že je vtipný, myslím si, že se zasmějeme, tak to do značné míry ovlivnilo potom, jak se ta situace dál vyvíjela. Že jsem měl taky spolužečku, která se zkoušela natáčet, ale ve chvíli, kdy se její video pustilo na promítačce, na interaktivní tabuli, tak se úplně schoulila a bylo na ní vidět, že jí to není příjemný. Ale to, že... A to byl potom problém, protože v ten moment samozřejmě ta skupina těch mladých lidí... jako ty testosteronem nabitý kluci a samozřejmě ty malí lidi jsou ve vývinu a je to takový hodně samozřejmě bouřlivý období a tak se po ní začali v tomhle tom vozit, ale ve chvíli, kdy já jsem projevil to, že jsem na ta videa hrdý a mám z nich radost a že si myslím, že jsou vtipný a pojďme si klidně pustit 2 ty videa, tak v ten moment si všimli, že OK, tak on se zatím asi stojí.
A dokonce mi potom ty spolužáci v těch videích chtěli hrát, takže to byl taky jiný rozměr, ale od těch učitelů to potom probíhalo v tom, že oni strašně špatně snášeli to, že mám s těma videama časem nějaký úspěch a že si troufám se věnovat něčemu jinému než studiu. Že přece jediný, co by mě mělo na Gimplu zajímat, je stránka 18 až 124 v učebnici a jak to, že to ještě nemáš jako nastudovaný na dějepis a ty už to máš jako nastudovaný za jedna, ale to nikoho nezajímá, vždycky to můžeš umět líp. Takže právě byly momenty, ke mně se potom nakonec i dostalo od jedné učitelky, se kterou jsem se potom bavil, že vyloženě se na mě jako domlouvali v kabinetě po nějakých letech, když už fakt ten můj úspěch byl trošku markantnější, jestli by nebylo záhodno mě vyloučit, že když už tady má stejně rozjetou kariéru, asi jako vydělává, tak co tady jako mezi náma dělá, tak to mě jako hodně mrzelo, že tam mezi nima neskutečně pulzovala ta zahořklost, která se potom přesně promítala i do těch žáků do mě, a nejenom do mě, ale fakt byly to tam docela galeje, že ty učitele dovedli být hodně, hodně, hodně hustý. No. A máš nějaký konkrétní příklad, něco, co se do tebe vrylo? No tak vyloženě třeba, a to je hrozně vtipný, to byl příběh o tom, když jsem natáčel, viděl jsi film Rain Man? No. Tak Rain Man, ta hlavní postava, že jo, tam má svůj deník křivt v jeden moment, když ho, jak se jmenuje ten jeho brácha? Tom Cruise, jako ten herec. Tom Cruise ho hraje. A že ho příliš chytnul silně za krk a že ho pohmoždil a on si to zapsal. A já jsem si v jeden moment ze srandy začal psát přesně takovýhle deník křivt, že já nevím... 23. ledna. 23. ledna. 10.15. Nebo ve 3 hodin odpoledne kuchařka mi nadělila na talíř pouze 3 knedlíky. Snaží se ve mně vzbudit poruchu příjmu potravy. Další den. Kuchařka mi nadělila na talíř 4 knedlíky. Snaží se ve mně probudit obezitu. A bylo vidět, že to je nadsázka. Ježišmarja, pro boha, je to sranda. A já jsem o tom natočil video a ještě jsem jako změnil jména. A bylo jasný, že to je nadsázka. A potom si mě přesně, no povídej, mami. Zmiňoval i učitelky, ale ty učitelky měly každá nějakou barvu. Ano, ne. Že jsem říkal, ano, a dostal učitelka jsem... fialová, učitelka, že bylo vidět, že v první řadě, že to je nadsázka a že to je, jména pozměněný. Datum, hodina. A já jsem z toho natočil video. Dala mi dvojku, zasloužil bych si trojku. No, třeba něco takového, jako... aby bylo prostě vidět, že to je sranda. Já jsem z toho natočil video, načež, když to paní profesorka viděla, tak se mnou zavřela do jedné třídy, zamkla za sebou a začala na mě hřvát, že to musím okamžitě smazat, jinak budu mít podmíneční vyloučení, trojku schování a podobně. Čili já jsem byl nucen to video stáhnout a ve chvíli, kdy jsem už držel maturitní vysvědčení v ruce, tak jsem o tom udělal takový story time a tak jsem jí tam vyhlásil. Ano, mami. Ty jsi zapomněl říct, že jsem kvůli tomu byla na koverečku u ní taky. A to tam je si funny. Mě pozvala. A to je funny. Jak to probíhalo? Jak to si mě tam pozvala a začala mluvit o tom videu, že tam jmenuje učitelky a co tam všechno dělá a že se to dá prostě dohledat zpátky a že to musí stahnout. A já jsem říkala, ale při tom systému vašem, jak jsou každou chvíli nějaká hodina suplovaná, tak ten datum a čas to absolutně nesedí. Tam se vůbec nedá zjistit, jako kdo tam byl. Ale byly tam učitelky, které měly Martina moc rády, jako ty, co učili češtinu. No, jasně, neházíme všichni. Tam jsem si chodila vždycky vylepšit to mateřský ego, že nedělám všechno úplně špatně, že taky Martin je dobrý. Hele, jak na to reagovali třeba tvoji spolužáci tady na tom Gimplu, když to vnímali tu šikonu od těch učitelů? Měl jsi support nějaký? Na tom Gimplu bylo hrozně vtipný to, že tam bylo vidět, že těma učitelama jsou schvácený všichni. Že tam bylo vtipný, že samozřejmě po mně se vozili z hlediska té tvorby a podobně, ale když učitelka napíše na tabuli chemickou rovnici a máme ji vyřešit a vždycky si pozve k tabuli jednoho žáka, vyřešíš to? Ne, za 5. Další, vyřešíš to? Ne, za 5. A když takhle dá 5 jako 14-15 lidem ve třídě, tak je, a do toho ty holky tam jako brečej. To my jsme měli vyloženě učitelku na Gimplu z chemie a vždycky, když si chtěla vyzkoušet nějakou holku, tak ta holka vždycky brečela před tou tabulí. A to za mě není v pohodě, to za mě není normální. V ten moment ten učitel jako jednoznačně dělá něco špatně a nemá to svalovat na ty mladý lidi, na ty studenty. Takže tam to bylo specifický v tom,
že to byla v zásadě taková, samozřejmě byli i suproví kantoři, ale ty, kteří se k nám chovali špatně a nerespektovali nás, tak v zásadě byla proti ním vleklá válka, která trvala po celou dobu toho studia a všichni si moc dobře uvědomovali, že dělají něco špatně ty učitelé, že takže se chovají ošklivě. Jste byli jako třída pohromadě semknutý? Proti jistým učitelům jednoznačně. Yes. Vyloženě, když nějaký učitel se po nás dlouhodobě vozil, tak jsme tam potom pro sebe byli jako tým, což samozřejmě je velmi specifický a zajímavý team building pro třídu, když všichni se musí semknout, protože když nebudeme spolu, tak nás prostě ten učitel zničí. Když si nebudeme vzájemně pomáhat, ať už tahákama, nebo tím, že si budeme radit, tak nakonec se bude po nás vozit po všech. Takže super jako team building, jako pojivo pro ten kolektiv, ale dovedu si představit, že jsou i výrazně lepší, mírumilovnější a traumat méně způsobující postupy, jak vytvořit ve třídě nějakou soudržnost. Určitě, určitě, ale zase skvělý, když se ten kolektiv semkne. Jednoznačně, jednoznačně. To potom, ale fakt jsem zažil ze strany učitelů, to bylo vyloženě, takhle já třeba to přeháním, ale třeba taky ne. Já jsem to tam byly leckdy momenty skoro až psychického vydírání. Nebo tohle to třeba není vyloženě příklad psychického vydírání, ale to jsem nedávno zmiňoval v jednom svém storytimeu, že já jsem měl spolužačku, která si třeba vzala čistě jenom červenou rtěnku a jedna jako starší učitelka, to byla taková stará rachejtla, i tak nenávidím, tak vyloženě jí prostě řekla při hodině přes všema, že s tou červenou rtěnkou vypadá úplně jako, já nevím, do jaký míry můžu být expresivní. Dokáže to přesně zmalovaná něco. Zmalovaná jako lehká děva. Ano. A řekla to zcela jako přes celou třídu a já byl úplně, že no to snad nemyslíš vážně. Co? To je přesně, jako jak takhle může učitel mluvit s mladým člověkem. Já měl spolužačku, která v 15 měla ve školní skřínce lahev s vodkou. A vždycky, když byla před hodinou němčiny, si vždycky musela kopnout panáka, aby to přežila, protože se po ní ta učitelka zkrátka vozila. A vyloženě bylo vidět, že jí schválně vyvolává na věci, které moc dobře ví, že neumí. A argumentovala ta učitelka tím, že jak jako jinak se to naučíš. Já nevím, tak třeba přátelským přístupem, nebo když si s tou holkou na chvilku půjdeš někam sednout a vysvětlíš jí to, ne když jí budeš, samozřejmě na gymplu, tak... Pardon, tak, já jenom udělám vstupku, alkohol není řešení. Přesně tak, alkohol není řešení, ježišmarja, a už vůbec ho nepijte ho, ideálně ho nepijte vůbec a už vůbec ne, když vám nebylo ještě 18. A... Sorry, já jsem tě přerušil. Ne, to je moc dobře, protože to je moc dobře, protože to je fakt jako důležitá message tohle. A já jsem ještě chodil do třídy přirozeně s lidma, na gymplu to není úplně estráda extrovertů, přirozeně. Ty najdeš spíš jako na hereckých školách a podobně. Takže když ten učitel začne toho žáka grilovat před celou třídou, tak mě to je jedno, já to snesu. Z mojí jako nátury je asi jasný, že mě fakt jako ta pozornost úplně nevadí. Ale když fakt holka se bojí před tu tabuli, jednak protože třeba nebude schopná dostat těm požadavkům toho učitele z hlediska vědomostí, ale ještě k tomu, protože se bojí jít před tu třídu jako takovou, kvůli těm pohledům a kvůli té pozornosti, to je přece strašný tlak. A když ten učitel na ní začne být zlej na takovou holku, nebo na kluka, tak už nic nevymyslím. To je strašný. To je jasný, to je hrozný, no. A jakože když ten učitel to podporuje, tak je to úplně na prd. Ale zase na druhou stranu, jako myslím si, že v tom je ta škola jako nějak dobrá a měla by tak fungovat, že přesně když je někdo introvertní typ, tak prostě hold postupem času musí tu hranici probourat, jít před tu třídu a něco říct. My jsme to vlastně na té herecké škole taky měli, tak my jsme se první rok, dva učili před sebou hrát, dávat ven emoce, jako já jsem introvert vlastně, tam je polovina introvertů, polovina extrovertů, ale jakože učili jsme se probourávat ty hranice toho, co nám je nepříjemný, no. Ale samozřejmě neměli jsme tam profesory, který by nám nadávali, jak jsme blbí a jak jsme zmalovaní. To je by taky hrozně funny, že krásně zkostnatělost mýho gymnázia ukazuje to, že
leskerej učitel, který učil mě, učil i moji mámu. Já jsem tam chodila taky. A to je jako za mě brutál. Tak konec konců, že jo, paní profesorka, která se po mně vozila na zeměpise, tak tebe naháněla, že jo, na branný výchově. Na tělocviku. No, jasně. Pardon, že se směju. To je bizár. Házet do dálky. Prostě a musíš 25 metrů. A mě to vždycky spadlo. A pak asi ve 30 letech už jsem začala mít problémy trošku s páteří, jak je člověk vohnutej nad těma receptama. Maminka dělá v lékárně, takže... A šla jsem na rehabilitaci tam na polikliniku vedle a ta tam se mnou chtěla dělat nějaký jako protahovací cviky a já jsem si ji vždycky nějakým způsobem záhadným vyvlíkla. A ona mi říkala, no, máte hypermobilní ramena. A já říkám, jako, co to znamená? Pro život nic, jste trošku jako hadí žena, ale kdybyste třeba chtěla házet do dálky, tak to vám nepůjde. Takže se... A to je tak, a to mi přijde jako a tak vtipný. A že jí to ale nenapadlo taky, když ona to učí. A ty učitelé? Že to nevěděla, že to může být tímhle tím způsobem. Tak... Oni dokážou být úplně slepí, to jako si nevšimli. Já jsem tam byl 8 let na tom gimplu a nikoho třeba ani nenapadlo, že nemáte ten klučina malinko problém s pozorností? A to nikoho to nenapadlo! Nikoho! Je to no, a tak to se můžeme bavit o celém školském systému, jo, ale to se radši nebavme. Ale samozřejmě ten přístup by měl být individuální, jelikož každý z nás má nějaké svoje kvality a nedostatky. Já se chci zeptat, co to bylo vlastně jako pro vás, jako pro rodiče? Jak jste to prožívala, když jste zjistila, že na vašeho syna někdo zlej, nebo jaká byla třeba taková ta bezprostřední reakce? Těžký bojovat proti těm učitelům, jo. Takže já jsem ho omlouvala, stála jsem na jeho straně při těch třídních schůzkách. Tam, co jsem byla na tom pohovoru kvůli tomu videu, tak jsme ho teda stáhli, to nezabralo, i když jsem to vysvětlovala. A to se stáhlo, zrušilo a jinak... On si Martin dokázal dost poradit sám, on měl od nás tu podporu, takže ten si poradil sám. Ne? Ale to je přesně hrozně důležitý, že oni si leckdy si ty mladí lidi dokážou ty blbý situace mezi sebou vyřešit sami, pokud mají ten support. To znamená, že ve chvíli, kdy já jsem viděl, že za těma rodičema můžu jít a že za mnou stojí, tak se mi přirozeně ty situace řešily mnohem s nás. A tam je ještě problém s tím, že zrovna v případě toho gimplu, tak to je taková, leckdy to jsou... Ty instituce jsou zkostnatělí, ale tím, že mají u nás nějakou nálepku toho, že tady jako se mladému člověku dostane kvalitního vzdělání, tak oni nemají důvod se měnit. Oni nemají důvod se vyvíjet, protože nemají důvod se posouvat, protože ten zájem je o ně pořád velký, protože budí dojem. Je to strašně, do značné míry je to strašně naoko, že oni budí dojem, že se tomu člověku tady na tomto místě dostane kvalitního vzdělání a samozřejmě rodič chce přirozeně pro svoje dítě to nejlepší a v moment, kdy to mají představovat ty učitelé, tak je to ten svět není černobílej a v ten moment najednou se hrozně blbě přesně rozhoduje a proti těm učitelům bojuje, když v zásadě seš v takový pomyslný pasti, ze který... Jsi rád, že tam je to dítě. Jo, že ten rodič je často rád, přesně, ten rodič je často rád, že tam to dítě vůbec je, že se tam dostalo, protože ty zkoušky taky nejsou úplně lehký, že jo, investuješ do doučování, aby, jo, protože já fakt jsme chodili s bráchou přesně na doučování, abychom se na tu školu vůbec dostali. Potom jsme chodili na doučování, abychom se na té škole udrželi, čili to stojí... Ale to zase ne. No jasně, ježišma. No ale ty až později. Až později. Protože tam měl problémy v matice, když se na něco zeptal, tak paní učitelka se vyjevila, jak to, že tomu nerozumíš. A to je zase ono. Jako, jak já se mám ty učitelky ptát na věci, kterým nerozumím, když pokaždý, když řeknu, že tomu nerozumím, tak dostanu, máš víc dávat pozor, no, tak si to přečti znova. Jasně, no. Já asi číst neumím, nebo jako čemu si tím pomohla, takže... Potkal ses od té doby s někým? S těch učitelů. Jasně. Jo. My jsme dokonce byli s maminkou, jsme byli na dní otevřených dveří. Aha. Jsme přišli podívat a to byla hrozně vtipná interakce, protože přesně ta učitelka, která mě donutila smazat to video, tak my jsme jí docela v těch našich... My jsme totiž s maminkou napsali knížky, prostě Creep a maminka Creep. A tam jsme tu učitelku jednu zrovna dost jako vyhlásili. A tak jsme se s ní jako bavili a oni jsou úplně... Tam je přesně hrozně vidět, že ve chvíli, kdy nad váma ten učitel už nemá tu moc, kdy vám nemůže přesně uškodit těma známkama, kdy nad váma nemá kontrolu, tak najednou ta jejich autorita se sesypala jak domeček z karet. Najednou před tebou nesedí nebo nestojí ten, který na tebe byl celou dobu zlej, ale zcela vyhořelej člověk, který
je rád, že je rád. A je to strašně zvláštní pocit. No nemají na tebou tu moc. Nemají. Prostě, no. A to je na tom to hrozný. Naopak učitelé, kteří vůči mě chovali ten respekt a byli na mě hodní, nejenom na mě, ale na mý spolužáky. My jsme měli učitele, který provozoval travesty show normálně. Což jako sorry, ale to, že když jako chlap, ještě v dnešní době, když provozuje dospělý chlap travesty show, tak to ještě v kolektivu dospívajících lidí může být fakt hustý téma jako k tomu, aby se z něj dělali jako srandu, že jo? To já mám právě pocit, že v dnešní době už ne. Že možná ještě za doby, kdy ty jsi byl na škole, já byl na škole, tak je jo, to možný. Ale že dneska se ta hranice tak hrozně moc posouvá. Ale jakoby, což o to, myslím si, že spíš dětí, rodiče těch dětí ano. by často reagovali. Ano. Ale on byl skvělej. A to je právě ono. Ten ale nás tím, nepřetěžoval. Že on nás zcela respektoval, rozděloval učivo na to, který hele, tohleto je to bare minimum, který potřebujete vědět, z toho vám dám test. A potom tady je ještě další, jako takový DLCčko pro ty, který se chtějí věnovat medicíně, chemii a dál, to byla chemie, tak tady máte DLCčko, rozšířenou verzi, s váma to proberu, protože se tomu chcete dlouhodobě věnovat. Ty, který třeba vědějí, že se úplně nebudou věnovat v životě chemii, což se podle mě, jako toto dítě zjistí podle mě poměrně brzo, tak pro ty mám tady čistě jenom to bare minimum. A on k nám byl tak respectful, že my jsme si vůbec nedovolili proti němu něco říct, protože bychom prostě sebrali jako... Tady je vidět, že ten učitel pro nás dělá spoustu. Respektuje nás. Váží se nás a vnímá nás jako dospělí individuální osobnosti. Tomu se nemůžeme smát za cokoliv, i kdybychom chtěli. To prostě nejde. A potom tady byla učitelka, ze který si všichni dělali srandu, ale tím, že prostě všechny ponižovala. Mám pocit, že stejně tak, jako si ten učitel stěžuje na to dítě, tak prostě to dítě a i ten rodič si může jít stěžovat na toho učitele a dotáhnout to až někam daleko, pokud si to jako ta situace vyžaduje. Tam je ale problém v tom, že přesně v moment, kdy se třeba to dítě začne stěžovat, tak potom ten učitel je schopný dát tomu dítěti pořád ještě nějaký kouř, buď se na něm povozí z hlediska známek, anebo z něj udělá kreténa před celou třídou, což se taky děje. Že zkrátka ve chvíli, kdy no jako tady, jako tady tohle toho maminka si stěžovala, že jsem prý na vás moc tvrdá a... To už je šikana tohle. To už je jakoby ponižování. Ano. A to se nám stávalo přesně často, že no tady tvoje maminka se stěžovala, že jsem prý na vás moc tvrdá, tak jako mi řekni, jak jinak to mám dělat. Já od toho tady nejsem. Já to učitelství nestudoval. Já jsem tady od toho, abych se od vás učil. Hele, a co bys poradil dětem, který si prožívají něčím podobným nebo jsou v prostředí, ve kterém se necítějí dobře? Máš nějakou takovou radu? Podle mě hodně... Já si to rozmyslím, mami napadá nějaký. No mě napadá, aby se obrátili na rodiče. Určitě. To by měli za nima stát. Určitě. Nebo jestli mají trenéra někde s někým, že si takhle víc rozumí. A i někdy mezi těma učitelama se může najít někdo, kdo je poslechne a poradí jim. Protože i na těch školách by se to mělo řešit. Tam jsou různý psychologové. Nebojte se za sebe postavit, nebojte se ozvat a hlavně se bránit. Klidně, když vám někdo ubližuje, tak i kdybyste potom měli přesně dostat poznámku, i kdybyste potom měli dostat nějakou penalizaci, tak když prostě na vás někdo ošklivý, ubližuje vám, fyzicky, ale i psychicky, když zkrátka je na vás někdo ošklivý, tak se zkrátka braňte. Já třeba přemýšlím tak, že radši ať mě z té školy vyhoděj, než abych tam na té škole byl přesně ten člověk, do kterého se všichni opírají, na kterého jsou všichni zlí, jako sorry, ale radši dostanu ředitelskou důtku nebo podmínečné vyloučení, než monokla. Jasně, a zase ať neradikalizujem. Ano, já jakože řeší to podle mě nejlépe tou cestou rodiče, školní psychoterapeut. Samozřejmě myslím si, že v tvém případě hrálo velkou roli do jistý míry zdravý sebevědomí. Jednoznačně. Což je fajn, který máš očividně z domova. Přesně tak. Já jsem třeba toho ztratil nějak postupem času během té šikany. A takže jsem neměl jakoby tu sílu na to jít to někomu sdělit, protože jsem si vlastně říkal celou dobu, že já jsem ten špatný. A to je třeba hrozně zajímavý. A to nebylo tak, že bych z domova to sebevědomí neměl. Naopak, já jsem ho měl jenom
postupem času, jakmile jsem to neřešil hnedka v zárodku ty problémy, tak to sebevědomí bylo menší a menší a pak už jsem se točil jenom jako ve ztraceném kruhu. Takže určitě sebevědomí je hodně důležitý a podpora ze strany rodičů, a to se vás rovnou zeptám, co byste poradila rodičům, jejichž děti se nacházejí v podobné situaci? Ono by to chtělo předcházet už těmhle těm situacím a mít s těma rodičema dobrý vztah už od mala. Věřte svým dětma. Jo, věřte svým dětem. Věřte svým dětem. Věřit jim, co jim říkají a nemyslet si, že se vás snaží nějak převést, protože od začátku to dítě má ve vás důvěru a věří vám. Věří a je třeba věřit jemu. A i když něco rozbije, nebo to začíná, když jsou takhle malí. A i potom později, aby mělo tu důvěru přijít a říct, ten mi řekl tohle, ten mi tohle vzal a co s tím mám dělat. Jo, aby to řešili už s těma rodičema. Já si nemyslím, že by to bylo nějaký bonzování, ale že to je tak vzájemný rozhovor a kdy ty rodiče dokážou tohle říct. Můj táta třeba říkal, když je na tebe někdo hodně zlej, když je někdo hodně zlej, tak většinou je nešťastný. Hmm. Jo. A mně se to během těch let xkrát prostě potvrdilo, že třeba v té rodině se něco dělo. Je třeba těm dětem věřit a tak nějak s nima jít ten jejich život a potom ty děti vám řeknou, když se něco děje. To je takhle jako moje rada pro rodiče a pro děti taky, aby věřili svým rodičům. Tak jo. Já vám děkuju oběma za rozhovor a přeju vám hezký den. My děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání a není každý, nejsou všichni ty učitelé stejní. Přesně tak. A braňte se, vždycky se braňte, vždycky. Nenechávejte se sebou zametat, vždycky se braňte. Ano, vycházejte s lidmi dobře, vycházejte jim vstříc, ale nenechávejte na sobě dříví štípat. Tak. Amen.